Tohle je mých top 5 filmů, který jsem miloval jako malý. Schválně, jestli je poznáš. Neviděli jsme je náhodou v tom hororu? No, víte, co se říká? Čím jsou větší, tím víc si toho zlámou. Říkají mi Ivan Slis. Tak se spakuj, protože my tě pošleme tam, odkud jsi přišel. Teenager a velkohubej. Moc se za těch 6000 let nezměnilo. Vy asi nevíte, s kým mluvíte, pane Fialko. Vážně? Jo, my jsme Power Rangers. Kde má památníček? Já jsem Marty. Nic nechci Doktore, slyšet, ticho, musíte mi ticho. pomoct. Ticho. Budu ti číst myšlenky. Okamžik. Přicházíš od někud z velké dálky. Jo, přesně. Nenapovídej mi. A chceš si koupit předplatné sobotního večerníku. Ne. Co je? Co? No, lepší než metrem. Nic se neděje, jen si jdu k výtahu. Počkej. A kdo jsi? Ty víš, kdo jsem. Že vím? Tvůj hodný soused Spider-Man. Tak co, poznal jsi je všechny? Napiš mi do komentáře, jestli jsi je měl taky rád.